nedávno jsme se stali trenéry dvou největších fotbalových klubů v České republice. Já jsem přebral Spartu a Gudu Pražskou Slávii. Oba dva tyto kluby jsme přesunuli do anglické Premier League a po dobu 5 sezon jsme se pokoušeli dostat naše pražské S na vrchol fotbalové Evropy. Minulé video skončilo nerozhodně remízou a vy jste to vyhypovali do nadpozemských rozměrů, takže tady máme pokračování na dalších 5 sezon v Premier League, ale dneska to bude daleko těžší, borci a borkyně. Před každou sezónou totiž dneska budeme muset roztočit tohle kolo hrůzy a hoši, některé věci jsou tady opravdu brutální, takže uvidíme, koho z nás to sestřelí víc. Bodování, který rozhodne o tom, kdo dneska vyhraje, zůstává prakticky stejný jako v minulý epizodě, tudíž například za výhru anglický Premier League dostanete rovnou 12 bodů, ale pokud byste náhodou sestoupili, čeká vás minus 10. Pokud jeden z vašich hráčů vyhraje zlatý míč, je to rovnou plus 5 bodů a za výhru Ligy mistrů je to plus 15. Každopádně jediný pravidlo, který se změnilo, je nákup dvou a více hráčů za jednu sezónu, který vám odečte 3 body. Minule to totiž byly 4 a více hráči za jednu sezónu, takže dneska budeme muset nakupovat míň. Pojďme to ale dneska brutálně hypnout. Dej odběr, pokud to tady ještě nemáš, a pojďme dnes dát 10 000 lajků na tento souboj, kde se dozvíme, jestli je lepší Sparta nebo Slavia Praha. Pojďme si teď ale připomenout, jak vypadá moje spartanská základní jedenáctka. Už před 6. sezónou jsme na tom velmi dobře a pouze 3 hráči v našem základu nemají 90 rating. To je Marquinhos, Kaan Kajrenen a Lukáš Hrastýn. Jak všichni mají minimálně 90, takže já jsem extrémně spokojený. No a na tyhle 3 pozice se samozřejmě zaměříme. Můj tým vypadá taktéž pěkně. Každopádně vzniká tady pár problémů, protože ten rating není úplně podle mých představ. A poté další problém je, že třeba Ruben Díaz už má 31 let a mám tady pár staříků, takže mě čeká opravdu hodně změn. Každopádně teď už si jdeme roztočit naše kolo hrůzy před první dnešní sezonou. Hoši, mám velký strach. Jako první roztáčíme pro moji Spartičku. Hoši, na srdci S, ale tam tentokrát a do prdele, musíš vyhrát jakýkoliv treble v téhle sezóně. Jinak dostaneš minus 10 bodů. Kámo, to není zrovna jednoduchý. Treble jsou 3 jakýkoliv trofej, takže můžeme hrát třeba Premier League, Ligu mistrů a FA Cup a vyhneme se tomuhle trestu. Jako pozitivní je, že teda můžu nakupovat vlastně koho chci, nemám žádný omezení, ale jako minus 10 bodů je hodně, pokud se mi to nepodaří, kámo. Mám z toho trošičku strach, abych byl tady upřímný. Každopádně jdeme to roztočit pro Gudu a seš ready, vole? Na to, pojď, budu mít úplnou pohodičku, pojď, ber to do mě a já tam mám. Oj, podvádíme, to je Slavie, ty vole, typicky, že jo? Aj, Slavie zapojená v kauze uplácení rozhodčích. A prvních 5 zápasů kontumuješ, takže jakoby minus 15 bodů by se dal říct, no. Tak to docela zabolí, ty vole, ti řeknu. Takže Premier League u mě asi úplně nebude hratelná, si myslím, ale nemám omezení na hráče, takže skvělé. Borci, dostal jsem do slavistického rozpočtu 270 milionů eur, což není úplně moc. Protože tady mám fakt jako dozráčů, Ogbu 85, Zaferi z 84, Jurásek 86, hoši, to se musí všechno nahradit a jako, ty vole, já nevím, jak to zvládnu, ale hledat. Já rovnou zabrouzdám do Německa, hoši, přichází Xabi Alonso, no tohle úplně není Xabi Alonso, kámo, to je nějaký NPCčko, tady každopádně měl by to být Xabi Alonso z Bayeru Leverkusen, možná už ho vyhodili nebo odešel někam jinam, každopádně my bychom chtěli pořídit Williama Salibu, který mu končí smlouva, hoši, takže pro nás naprosto ideální, můžeme za ní dát nějakých 79 milionů třeba nabídneme, Leverkusen by to měl přijmout taky, že jo, takže jsme ho získali brutálně, ale opravdu brutálně levně a Saliba je extrémně mladý, je mu pořád jenom 27 let, takže u nás může být do konce celého dnešního experimentu. No a francouzský stoper už se domluvil i na podmínkách osobní smlouvy a tak se vítá s Mixakem a stává se novou posilou pražský Sparty. Myslím si, že se jedná o absolutně excelentní podpis, protože byl hodně levný a zároveň extrémně kvalitní. Já potřebuji nového obránce a mám tady v úším seznamu pár zajímavých hráčů. Nejmladší je tady Rakušák Alexander Hayling, který má 21 let a 85 rating, ale úplně nevím, jaký má potenciál, ale spíš se mně líbí Joško Gvardiol, který ve 26 má 88 a u něho vím, že prostě vyroste na tu 90, u něho je to jasné, u toho Hailinga, bráško, tady si úplně nejsem jistý a myslím si, že to je regen Davida Alaby ještě k tomu, což by mohl vyrůst, ale já půjdu radši do Joška Gvardiola, tam je to kolem ověřené. A Joško Gvardiol už zvedá dres Slavie Praha, bude nosit 15 na zádech a doufám, že u nás vydrží až do konce této challenge. Já jsem mezi
mezitím prodal brazilského stopera Marquinhose. Vzhledem k tomu, že přišel Saliba, tak Marquinhose už nepotřebujeme, a tak jsem ho střelil za nějakých necelých 60 milionů eur do Wolfsburgu. No a to je dobrá suma, protože Marquinhose, jak jsem říkal, vůbec nepotřebujeme a zároveň je extrémně starý, takže už by se hodně rychle zhoršoval. No a aha, on nakonec šel do City, ten Heisel, no, tak to není zas tak dobrý přestup. Jak vidíte, v našem týmu je momentálně jedna velká slabina, a tou je finský Pirlo, neboli Kaan Kairinen na středu. Má jenom 83 rating, a tak to je jediná pozice, kterou opravdu potřebujeme nahradit. Slavia Praha hlásí příchod další posily. Tentokrát na levé křídlo do útoku přichází Gabriel Martinelli, a to místo Juráska. Udělal jsem tady krásný swap deal s Lipskem, doplatil jsem pouze 33 milionů a Gabriel Martinelli na 88 ratingu je zde. Já ale nezůstávám pozadu, hoši. Enzo Fernandez, mistr světa z Argentiny z roku 2022, přijde do Sparty, pokud s ním teda domluvíme osobní smlouvu. A hoši, tomuhle říkám opravdu jako neskutečný deal, hoši. Tady jsme to totálně promysleli, protože vy, pokud podepíšete hráče za více než 100 milionů, čeká vás odečet minus jednoho bodu, což sice není moc, ale nechceš prostě minus jeden bodíček. No a já jsem se tomu krásně vyhnul, protože jsme za Enza zaplatili 96 milionů plus jsme právě poslali Kaana Kairinena, takže jsme to trošičku ochceli a tím pádem Enzo přichází a ani se nám neodečítají žádný minusový body. Já se u dvou přestupů nezastavuju a jdu na třetí, hoši. Já vím, že mě to bude stát minus 3 body, ale je mi to jedno. Já prostě potřebuji omladit kádr a mám tady Fabia Miretiho, kterému už jdu dávat smlouvu. Přestup naprosto v pohodě vyšel. Opět to byla výměna s doplatkem 45 milionů v Barceloně. Každopádně Mirety se posadil do středu zálohy, tudíž jsme ten tým pěkně omladili a ty úvodní slávisty vyměnili. Pak je tady ještě Zafiri, který má sice 25 let, 84 rating, ale já se obávám, že se prostě nebude zlepšovat. Takže já jdu okamžitě ještě najít nějaké zajímavé SOZ-ko. Jestli nějaké vůbec je, nebo si musíme vychovat, to se dozvíme. No a ofenzivního záložníka jsem našel. Bellingham 92 rating a smlouva končí za 11 měsíců, takže bude daleko levnější, hoši. Tento nákup, i kdyby to bylo přes 100 milionů, je mi to jedno. Já Bellinghama chci, protože třeba si koupíme zlatou kopa, teda zlatý míč, tyjo, já už se pletu. Každopádně nás čeká první zápas sezóny, hoši. Proti nám stojí Tottenham a jdeme hrát Community Shield, což je trofej, sice hodně špatná a jako nemá žádnou váhu, ale pro nás váhu má obrovskou, protože my potřebujeme letos vyhrát treble, neboli tři jakýkoliv trofej. Pokud se nám to podaří, nedostaneme ten odečet minus 10 bodů, který dostaneme právě pokud se nám to nepodaří, takže tady musíme vyhrát, hoši, a připsat si první trofej, která je prakticky zadarmo proti Tottenham. A je to tam 3-0. Rasmus Højlund dal hat-trick a tohle jsme přesně potřebovali. Bellingham nakonec přichází za 120 milionů plus za Fejryse, takže mě se odečítají další body. Můj tým pro šestou sezónu je tedy kompletní, vypadá to takto a mám minus 4 body, takže jsem na 40 bodech. Můj tým je taktéž finální, dámy a pánové. V tomhle složení půjdeme do šesté sezóny jakožto pražská Sparta a začali jsme famózně, rovnou jsme vyhráli trofej. No a podívejte se na to, že naše záloha Fernandez, Enzo a Bruno. Fantastický, hlavně pro komentátory, ty si to musí užívat, ale jinak jsem extrémně spokojený. Nejhorší v týmu je Lukáš Harasin, který ho určitě budeme muset v příští sezóně nahradit, protože už jde s ratingem dolů. Měl 86, teď má 85, ale jinak jsem určitě spokojený. Takový Ferran Torres 93, ten nás musí potahat. Já jsem si bohužel vytočil tu podmínku, že prvních 5 zápasů Premier League je kontumovaných a podívejte na to. 5 zápasů, 5 proher, 0 bodů, jsme na posledních místech. Doufám, že se kabina nerozpadne a že to zvládnem, prosím. Oba dva jsme každopádně letos vyhráli zlatý míč. U mě je to Ferran Torres, kdo je to u tebe, kdo to zvítězil? U mě je to Kylian Mbappé, takže... Mbappéčko. OK, no, takže oba se připisujem 5 bodů. Já už jsem měl radost, ty vole, že jdu do vedení, hoši, ale bohužel, ty vole, jakoby 5 bodů si připisuje i Gudu, takže... No jo, Ferran, ale nezapomeň, že já už jsem minus 4 dostal, jako, takže... No jo, já vím, jako, takže jakoby vedu sice, ale samozřejmě ne o tolik, že jo. Kdybych tady získal dalších 5 bodů, tak už bych byl v totálním trháku v úvodu dnešního videa, ale to se nestalo. Každopádně, hoši, dokoukejte dnešní video až do konce, protože až do konce se tady budou dít věci. Díky tomu kolu hrůzy se všechno může změnit i v poslední vteřině. Je zde posledního prosince, tudíž polovina sezóny a já jsem se svou Sláví na 4. místě, ale mám zápas k dobru a teoreticky bych se mohl propašovat až na 3. místo. A nezapomeňte, že já jsem měl těch 5 kontumací na začátku.
začátku a jsem jak čtvrtý. Jak ses tam dostal, ty vole? Jo, tak jako kamaráde, já jsem ze Slávy úplně v pohodě. Jak si na tom ty ze Spartou? Jako já jsem na druhém místě, máme stejně bodu jako první Newcastle, takže teoreticky jakoby dělený první místo, ale jako kámo, překvapil jsi mě, ty vole, protože ty jsi tam měl povinných jakoby pět proher automatických, se kterým asi nemohl nic dělat, protože si uplácel rozhodčí, že jo, typická Slávě, teda co? Každopádně s tím se nemohl nic dělat a stejně jsi jako takhle vysoko. No, bude to zajímavý, ten boj o premiéry. Každopádně, nevím jak ty, ale já jsem letos samozřejmě hrál taky ligu mistrů. Postoupil jsem do osmifinále Ochu z druhého místa až Inter byl první, takže já jsem šel z druhého a čeká mě Dortmund. Co ty? Jak jsi tam byl na tom? Já jsem postoupil z prvního bez jediné prohry a v osmifinále mě čeká taky Dortmund, což je zajímavá schoda. Ty vole, no. Dobře. Kamo, já jsem byl tohle taky neprohrál, akorát, že jsem čtyřikrát remizoval, no, takže dvě výhry, čtyři remízy, GG. Každopádně, hoši, já letos musím vyhrát treble a proto je pro mě extrémně důležitý třeba i takový plesnivý Carabao Cup, kde si zahrajeme předčasný finále s Manchesterem City. Troufnu si říct, že kdo tenhle zápas v semifinále vyhraje, ten vyhraje i celý Carabao Cup, protože ve finále nás pak čeká Norwich nebo Burnley. Hoši, co to kurva je za los tady tohleto, no nevím, každopádně doufám, že ty City dokážeme porazit. Chtěl bych vám ukázat moje statistiky, protože nová akvizice do útoku Gabriel Martinelli je nejlepším střelcem Slavie Praha v polovině, což je velké překvapení, dokonce má o 4 góly více než Kylian Mbappé, ty vole, jako nádherná posila a nemá ani nějaký vysoký rating, hoši, nádhera, fakt brutalita. Já tady mezi tím koukám na svůj tým, hoši, a kromě Haraslína mají už všichni 90 rating a víc, třeba jako Ferran už má 94, takže extrémně zajímavý. No a my se můžeme podívat i na moje statistiky. Hojlund 20 gólů, Haraslín 11+4, kámo, nejhorší hráč v našem týmu a je druhý nejproduktivnější, ale i Bruno nebo Ferran jdou bomby a nová posila Enzo Fernandez hnedka 5+4, solidní čísla. Liga je prakticky dohraná, zbývá jeden zápas do konce a jsem na druhém místě o jeden bod za Manchesterem City, hoši. Takže poslední meč rozhodne proti Aston Villa, jestli náhodou se neposunu dopředu nebo nezůstanu druhý, což bude pro mě velmi důležité. A sakíčko je na tom jak? Kamaráde, máme titul, my tady máme taky před náma poslední kolo, ale vyhráli jsme titul, 80 bodů, Newcastle druhý, třetí, taktéž City, takže já mám druhou trofej v této sezóně, samozřejmě tou první byl Community Shield, no a třetí byl Carabao Cup, který jsme vyhráli, vyřadili jsme City v součtu 3-0, ve finále jsme porazili Vincenta Kompanyho neboli Burnley, no a tím pádem máme treble a tak se minus 10 bodů nekoná pro mě, takže jsem rád, že jsem tuhle podmínku splnil, ovšem jsem vypadl v Lize mistrů s Dortmundem, děkujeme, vyřadili nás na sračku a mám takový pocit, že Gudua úplně ne, viď? Přesně tak, protože my jsme ve finále Ligy mistrů proti Bayernu Mnichov, takže ještě si dáme i tento šlágr, ale před ním se musí rozhodnout, jestli se stanem králi premiéry, takže zápas proti Aston Villa, rychlá simulace, pojďme na to, hoši, výhra 4-2 a teď musíme doufat a nezapomínejte, že jsme tam měli 5 kontumačních proher ještě. No je jedno, to se jistě neptá, hlavně to nevyhraješ, ty vole. Prosím, prosím, prosím. Manchester City taktéž vyhrál. Yes. Tudíž tady to vypadá bledě. A skončili jsme tuto sezónu na pouhém druhém místě. O jeden bod za City. Tam je škoda těch kontumací. No nevadí, ale je tu furt to finále. Šestá sezóna v roli manažera Sparty Praha je za mnou. Dámy a pánové, vyhráli jsme treble. Máme Premier League, Carabao Cup a Community Shield, ale úspěch v Evropě jsme úplně neudělali, takže doufám, že se nám podaří v příští sezóně a Gudu má bohužel tu šanci už teď. Fanoušci a hráči se již připravují na toto velkolepé finále, v kterém je Slavia Praha proti Bayernu Mnichov a hoši, věřím si na ně, tady získáme ty body na naši stranu. Tak pojďme, jedeme, sako, nebude vědět, nazdar, leva, pravá, jdeš dom. Já jsem za tuhle sezónu získal 22 bodů, Gudu má momentálně plus 9, ale pokud tady vyhraje, připíše si dalších 12 a bohužel to vypadá, že přesně to se stane. Martinelli 1-0, no. Kolik si připíšu za výhru? 12 bodů, pokud vyhraješ ten zápas, dostaneš navíc. To by se mi vůbec nelíbilo. Bayern, vole, Mia San Mia, jedeme trošičku, kluci. A to je ono, ty vole! Musíme. Ne, levá, ježiši, pro zmrdě! Jedna je srovnáno a takhle to má vypadat. Jedeme, Bayern, pojďme! Ne! Bruno Guimaraes dává na Kovačeviče, to je náš týpeček, bráško. Kovačevič z juniorky, ne, z juniorky vole. Ne, bráško, volný hráč, dáš tady nazdar na Kyliana, no vy jste hotový. Ano, nevěděl Bellingham, ty vole, podívej se na ně a jedeme Bayern, 64. a pojďme. Jamal Musiala, autor první branky a podívej se, kde dopředu oku, má tam nenápadně jedno z hráčů před obrana sebou, naše Musialečka. Nevíš, dívej Musiala, kdy bude, podívej, to je Lionel Messi. Neví. Něco, ale
Koman ještě žije v tom tlustý, ty na 50, ne? Bochu, co je, ty vole, dobře jsi to zablokoval. A? Dobře ti to sebrali. Kovačevič, bro, C-line, výborně, Kovačevič, ty patičky dozadu, výborně, kámo, župelingem. Dobře, obrana, ty vole, ještě že tak, a pozoruši. Dobré, jo, klid, hlavně je to klid. Klasický uplácení rozhodčích, za to jste dostali klid. Ty kontumace, ty vole. Kdo hlavně to kope? Klid. O Gungbai. No počkej, my si tady zvolíme. Kámo, kopni to s ním Ornou Balls, kámo, dělej, kopni ne, to s ním. Ruben Diáš, pojď, Ruben Diáš, já věřím obraně, ty levá, jde to pravá, levá, je to tam, borci. Slávia ve vedení 2-1, dá to trofej, patří Slávy, práhoši, pojařil se nám to vyhrát v šesté sezóně. Tudíž jsme tak nenápadně opět se dorovnali, možná předehnali Michsaka. Každopádně trofej je v rukou Slávie Praha a Slávka slaví, Sparta brečí. Po naší dnešní první sezóně a celkově tedy po šestý sezóně vedu momentálně já. Mám v tuhle chvíli 66 bodů a kdo má 65, takže dneska jsme začínali na remíze a momentálně vedu o jeden bodíček. Kámo, to je reálně ten tvůj jeden nákup nad 100 milionů, který zatím rozhoduje, ale samozřejmě čas je ještě hodně, kámo. Všechno se ale může změnit, protože tady máme opět kolo na začátku sezóny, které nás totálně potopí, zařízne, přepadne, bráško, utopí. Všichni hráči v týmu starší 30 let ukončili kariéru po sezóně. Ne. Ojojojoj. Ne. Tak to si užij, ty vole. Toto je normálně totálně v háj, protože... Ne, já se na to nechci dívat, já se ani nechci dívat na ten věk, já už vím, co přijde. Jediné, co by mě trošku zahřálo u srdce je, že Sako by teď měl něco daleko horšího. Ne. Jo, ano. Já si tady vyhlížím políčko Goat Effect, který přidělí jednomu z vašich hráčů 99 rating, takže to bych velmi rád dostal, pojď mi to tam nahodit, naše kolečko. Ty vole, Ferane! Tak Ferran Torres jde za nula pryč, hoši, budeme ho muset nahradit. Kurva, takže obě dvě křídla půjdou pryč, hoši, letos Haraslín i Ferran Torres, to není ideální. Zde přichází totální sebevražda. Bude odcházet Lingr, Kylian Mbappé, Bruno Guimarães, Ruben Dias, Alex Remiro. A potom tady nějaké tyto šedesátky, hoši, nám reálně odejdou 4 nebo 5 hráčů ze základu, kteří mají přes 90 rating. Hoši, toto je normálně totální potupa, co to se nevyhrabem ani hovno. To prostě nejde se z toho vyhrabat. My tady máme první posilu před druhou dnešní sezónou, tedy celkově 7. sezónou. Kviča Kvarčkyla podepisuje balony domů z fanoušku a to znamená, že se stává první posilou pražský Sparty v tomhle přestupáku. A hoši, samozřejmě tady máme dneska podmínku, že pokud koupíte hráče za více než 100 milionů, dostanete -1 bod. Ale tomu já jsem se neskutečně vyhnul, protože Kviča Kvarčkyla mě stál přesně 99,9 milionů eur, plus jsme k němu hodili Haraslína a 10% provizi z budoucího prodeje, takže absolutně jsme to obechceli nejvíc, jak to šlo a ten jeden bodíček jsem tím pádem ušetřil. Kváračka přichází, tady to máte oficiální a za 100 mega jsme ho nekoupili. GG. Mě není úplně do smíchu. Přilákal jsem první posilu, který je střední záložník Mika Schrader. Pokud ho neznáte, tak se vůbec nebojte, protože tento týpeček je z nějaké juniorky evropské. Zaplatil jsem Nottinghamu 67 milionů eur za něho a má 83 rating, hoši. Má 22 let, takže já věřím, že se zlepší, protože my musíme hledat náhradu za Guimarães, který prostě po sezóně končí kariéru. Už má stejně 31 let, 92 rating, ale toto bude strašně bolet. Budu postupně kupovat takovéto mladíky, kteří budu doufat, že se během sezóny vylepší a uvidíme, co z toho bude, protože mám jenom 220 milionů eur na přestupy. Ty hráče, kteří jim končí tu kariéru po sezóně, tak je nemůžu teď prodat, takže já jsem teď docela v háji jako v tomto, musím najít nějaké mladé talenty prostě. Dámy a pánové, u mě se trošičku dějou věci, no co na to říct, Phil Foden přichází, jak vidíte, naše nová posila na pravý křídlo, respektive nevím, jestli Kvaračkyla vlastně bude vlevo nebo Foden bude vlevo, uvidíme, možná si budou prazovat pozice, každopádně hádejte, za kolik jsem ho přivedl, že je to 99,9 milionů eur, plus jsme tam přihodili nějakého randomáka, kterýho jsem měl na lavičce, který měl 83 rating, vůbec nevím, kdo to byl, kámo, nějaký back, což jako vůbec nepotřebujeme v naší sestavě. Tam je samozřejmě Reece James napravo, takže to jsme nepotřebovali, toho Bartleyho nebo koho jsme tam poslali. Nemám tušení, kdo to byl. Každopádně Phil Foden se stává novou posilou pražský Sparty a tím pádem máme vyměněný křídla. Ferran Torres, to jsme museli propustit zadarmo, no a Haraslín už měl vysoký věk a nízký rating, takže ten odešel právě v dílu s Kvaračkylou a tady to máte potvrzený 99,9 milionů hoši. Takhle se dělají ty přestupy, musíte to umět prostě obechcát. Víte, jak jsem se minulou sezonu
Barcelonu díval na toho Rakušana v Realu Madrid. Takový ten fejkový Alaba. Už má 86 rating a já jdu do něho, protože nám odejde po sezóně Ruben Díaz, takže kámo, toto bude za něho výborná náhrada, která určitě bude mít potenciál. Zaplatím za něj okolo 90 milionů eur, teď mu akorát nabídnu smlouvu, ale tady by podle mě neměl být problém, protože kdo by chtěl hrát v Realu Madrid, já bych chtěl určitě hrát radši ve Slavii. Moje základní jedenáctka pro sedmou sezónu je kompletně hotová. Nechci dělat další posily, protože by se mi odečetly další 3 body za jednu sezónu. Totiž smíte koupit maximálně 2 hráče a to u mě byl Foden a Kvaratskhelia na křídlech. Útok je tak jako dobrý, ale obávám se, že Ferran Torres vyhraje zlatý míč a bohužel už není v našem týmu, což znamená 5 bodů, o který pravděpodobně přijdu. Každopádně, problém bude mít po sezóně v záloze, protože Bruno Fernandes má pouze 88 a to je hodně málo. Hlavně se extrémně rychle zhoršuje. Já do 7. sezóny jdu s tímto týmečkem. Jako základ je úplně stejný, jak v té minulé sezóně, ale vylepšil jsem tu lavičku, protože borci Hejlik, pak je tady Schröder a ještě jsme tu měli někoho, ne, vlastně měli jsme jenom 2 posily a jako já nevím, co přijde tu příští sezonu, protože to odejde asi 4 nebo 5 hráčů, že ukončí kariéru, to teprve začnou z matky. Teď jsem sadil aspoň na mladou zkušenost, protože kdybych koupil nějaké fakt přehypené hráče, třeba ve 26-7 letech, které mají 90 ratingy, tak oni by byli nespokojení, že nehrajou, takže jsem to musel vyřešit tímto způsobem a uvidíme, hoši, uvidíme, snad to vyjde. Je zde opět vyhlášení zlatého míče a budou to nějaké bonusové body pro Slaviu Praha a hoši, řeknu vám, že budou. Opět vyhrává Kylian Mbappé, který ale po této sezóně ukončuje kariéru, tudíž je to jeho poslední zlatý míč, ale já si připisuju krásné bodíky k dobru. Je tady konec dnešní druhý, respektive celkově 7. sezóny a Sparta je na 3. místě a to navíc ještě můžeme spadnout až na 6. flek. Kámo, to není dobrý a mám takový pocit, že Slavia tam vyhrála titul, viď? Přesně tak, Slavia vyhrála s 94 body. Má 14 bodový, co 14? Jo, ne, 24 bodový náskok před druhým Liverpoolem. Máme pouze 1 prohru v celé sezóně, hoši. Neuvěřitelná, co jsme tady dokázali se Slávkou v této 7. season. No a na dobré vlně pokračujeme, protože Slávka vyhrála i UEFA Super Cup. Za to získáváš jeden bodíček, ale já ho taky mám, kamaráde, za Community Shield, ve kterém jsem vyhrál 2-0, no a v rámci Carabao Cupu jsem obhájil. Opět to trénujeme, myslím si, že stejně jako loni, i když ne, vlastně to jsme tam měli Burnley, že to jsme tam měli Burnley, takže Tottenham se porazil loni v Community Shieldu, tentokrát v Carabao Cupu 3-2, co ty a Carabao Cup? No, Carabao Cup, já jsem se stal vítězem, získal jsem i tuto trofej, porazil jsem Liverpool 4-3, ale musím říct, že v FA Cupu se mě nedařilo, tam jsem vypadl bůhví kde a jak to dopadlo u tebe v FA Cupu. To já taky, kámo, ani se dívat radši nebudu, ani se dívat nebudu, vole, tragédie a v lize mistrů, hoši, to stejný, bohužel mě vyřadil Inter Milan 5-4 ve čtvrtfinále, takže ani nemám ty 3 body za semíčko. Já jsem v lize mistrů skončil ve čtvrtfinále na Villarealu, takže aspoň nějaké body za postup ze skupiny, no ale to je hrozné, co se tady předvedlo. Kamo, jako s Villarealem já jsem hrál v 8. finále a prohrál jsem první zápas 1-2 a druhý jsem hrál 4-0, takže já jsem smetl ze stolu, bohužel mi to nepomohlo, pak jsem vypadl taky, no GG. Můj nejlepší střelec byl Kylian Mbappé. 40 končí. Plus 8, hoši, ale je to jeho poslední sezóna v jeho životě, končí kariéru, bude hrát teda tak někde na vesnici, končí ani kariéru, zlatý takže míč nezíská, kámo, ani to je zlatý dobrý, míč, by mě zajímalo, kdo ho získá místo něho, protože na druhém místě u mě třeba Gabriel Martinelli, který dal jenom 22 gólů, pak Kovačevič, který 20 gólů, no hoši, nemáme tady žádné další dobré střelce a nevím, jak si s tím poradíme příští sezónu, jak to vypadá u tebe v týmu ve statách? Zajímavostí u mě je, kámo, že Ederson měl 2 asistence, ty vole, z brány, jo, my jsme byli tak v prdě, že i golman musel přihrávat. Každopádně nejlepším střelcem je Rasmus Højlund 34 plus 3, jako týpek má skoro stejně asistenci jako volenáš golman. Každopádně Kvaratskhelia i Foden, oba dva dobrý čísla, celkově oba dva přes 30 goal contributions neboli gólů a asistencí dohromady, Foden 21 plus 11, Kvaratskhelia 23 plus 14 a Enzo Fernandez jakožto naše další dnešní posila 14 plus 5, takže já jsem spoko, ale Bruno 88, 35 let, toho se budeme muset asi zbavit. Každopádně my ještě před sebou máme poslední zápas sezóny, který si jdeme zahrát. No ale je tady ještě vyhlášení hráče sezóny.
Beckham předává tuto krásnou trofej a vyhrává to Kylian Mbappé. Hoši, on vyhrál na poslední sezóně jeho života ve 31 letech prakticky všechno, co šlo v té jeho úrovni fotbalisty. Kámo, prostě osobní, hej, já jsem se do toho zamotal, ale hoši, prostě má krásný odchod do důchodu, fakt nádherný, podívejte na něho. Každopádně hoši, my už se tady rozcvičujeme, dívejte se, Saka už má 200 vítězství ve své kariéře, to je aspoň pan trenér. Každopádně, my musíme vyhrát tenhle zápas, hrajeme proti pátému Liverpoolu, který má v tuhle chvíli o 2 body míň než my v tabulce, takže pokud tady prohráme, tak nás přeskočej a to by se mi vůbec nelíbilo. Nakonec jsme ale v tomhle zápase žádnej gól neviděli a tak, jak můžete vidět, Sparta nakonec končí na 4. místě, Nottingham nás přeskočil v tabulce, ale to je nám úplně jedno, končíme top 4, takže jsem spokojený, jako respektive nejsem teda, chtěl jsem se vyhrát titul, na to jsme ztratili skoro 20 bodů, ale když už nic, tak aspoň ta top 4. Bodování po 7. sezóně vypadá tak, že moje Slavia Praha má krásných 87 bodů, kdežto Spartička Mixaka pouhých 76, takže krásně vedeme se Slávkou. Všechno ale může změnit naše kolečko. 8. sezóna je tady, ale ještě před ní samozřejmě musíme roztočit kolo, který určí nejdřív nějakou podmínku pro mě. Tak pojďme na to. Saková podmínka se Spartou bude a do píči. Do píči! Porušení pravidel finančního fair play minus 10 bodů v Premier League, no. Ještě jsem to neměl v minulý sezóně, to bychom byli, vole, 8. Každopádně, jako reálně je to docela, kámo, realistický, protože já jsem v minulý sezóně tam totálně ochcával to naše pravidlo, s tím, že jsem kupoval za 99 milionů, takže jako tady to celkem beru. Tady to bylo docela realistický, ale teď ti roztočíme, kamaráde, pořádnou zabíjačku, jsi připraven? Pohoda, ne, pojď na pojď. To, jsem ne! Klidný. Gold effect! Kámo, ne, ty vole! To nemyslíš vážně, gold effect. Teď si ale pojďme vytočit ještě na druhém kole, který z mých hráčů dostane 99. Sice minulou sezónu nějací skončili kariéru, ale hoši, toto je krásná záplata, tak pojďme na to. Potřeboval bych třeba hroťáka. Kámo, křídlo. Tak to se hodí a doufám, že tady máme dalšího adepta na zlatý míč a je to Kovačevič, který má 92 rating nyní a dostane 99. Dámy a pánové, začíná 8. sezóna a můžete hádat, za kolik přichází Pedri, hoši. Já mám dost, 99,9 milionů, opět jsme to tam totálně našponovali, aby to vyšlo a nedostal jsem ten minusový bod, takže já jsem spokojený, hoši. Martin Vitík zamíří do Barcelony, plus tam pošleme právě 99,9 milionů eur, abychom nedostali ten minusový bodík a 10% provize z budoucího prodeje, takže já jsem tuhle tu chvíli spokojený, akorát, že Pedri mu budeme muset nasolit pořádnej Ladoši. 4 kila plus milion eur jakožto bonus, Pedri to přijímá a tak se stává naší novou posilou a nahradí Bruna Fernandéše, který v záloze má už 35 let a 87 rating, zatímco Pedri tomu je o 10 let míň a má 92. Můj Kovačevič už má 99 rating, hoši, ale je tady potřeba pár změn. Potřebujeme jednak úplně nového hroťáka a hlavně potřebujeme nového golmana, protože tady je nějaký 60 rating, který je kámo úplně hrozný. No ale naše posily z minula, Hejlik už má 89, to je ten rakušák, fejkový David Alaba a Schreider se prakticky vůbec nevylepšil, takže to nebyla úplně sázka na dobrou volbu, ale aspoň ten Hejlik okamžitě mohl do základu. Hoši, i když nám odešlo strašně moc hráčů na 30 let, že skončili kariéru, tak ten tým vypadá poměrně dobře. Já mám 220 milionů eur, jdu koupit nového golmana. Hroťáka. Nottinghamu hraje Vitor Roque, který má ve 25 letech 88 rating a ještě mu smlouva končí za 11 měsíců, takže ho koupíme jednoznačně pod 100 milionů, pojď. To ke mně mezi tím přichází nový gólman Gianluigi Donnarumma, má v tuhle chvíli 90 rating a je o pár let mladší než Ederson. Hoši, chtěl jsem reálně koupit někoho netradičního, nějakého nového gólmana, ale tam prostě žádný nejsou k dispozici, maximálně mají třeba 86 rating a prostě ty 4 ratingy můžou dělat obrovský rozdíl. Takže přichází italský špageťák Donnarumma, který samozřejmě zamíří rovnou do základu. A zde nebyl žádný problém. Mladíček Vitor Roque, brutální talent, přichází do Slavie Praha. A hoši, teď se podržte. Za 97 milionů eur, jak jsem říkal, vlezli jsme se do stovky, je tady. Můj tým na 8. sezónu je dokončen. Všichni mají minimálně 90 rating. Nejhorší je tedy Donnarumma právě s 90, jinak mají všichni 91 plus. No a třeba takový Ladislav Krejčí, hoši, má 92, tak to je docela šílený. Reálně, třeba tohle, kdyby se stalo v realitě, to bych teda opravdu jako nečekal. Každopádně
Nicméně ten tým je solidní, ale i minulý rok jsme měli dobrý tým a víte, jak to dopadlo, takže doufám, že letos to bude lepší. No a poslední posilou pro Slaviu tuto sezonu je golman, jak jsem avizoval. Tento má 89 rating a přichází z Bayernu. Je to Diogo Costa. Má sice 30 letoši, ale on ve 33 prostě vydrží naprosto v pohodě, hrá na svém ratingu, má 89, ještě si lepší, spokojeno. Můj tým je tedy kompletní a myslím si, že jsme to zvládli fakt perfektně. Nové posily, Costa v bráně a Vitor Roque na hrotu 88. Hoši, jsem fakt spokojený, jenom doufám, že to vydrží, nepřijdou žádné komplikace, zranění a podobně. Nádhera! Teď můžeme opět dobít Ligu mistrů a Premier League. Moje Sparta už je v půlce osmý sezóny a jsme čtvrtý po tom odečtu 10 bodů, který nám roztočilo kolo hrůzy, jinak bychom byli první, Joši. Takže velká škoda, ale i tak se držíme v top 4, s čímž jsem jako spokojený. Na druhou stranu mohli jsme bojovat o titul, takhle už to asi nedopadne. Můžeme se ostatně podívat klidně na další zápas společně, protože právě ten hrajeme s prvním Arsenalem a pokud tady nevyhrajeme, tak si myslím, že náš boj o titul prakticky skončil, takže pojďme na Arsenal a 0-0. Míza, no, takže stále ztrácíme 10 bodů na titul. Máme tady opět vyhlášení zlatého míče. Kylian Mbappé už to nemůže vyhrát, protože skončil profi kariéru. A počkej, tady je nějaká nová tvář a to se mně zdá, že od nás Igor Kovačevič. Naše PKčko, které má 99 rating, minulé sezóně mimochodem nastřílo pouhých 20 nebo 22 gólů, vyhrálo zlatý míč, takže mám další podíky. Pěkné, pěkné, nástupce Kyliana. To moje Spartička už se do finále Champions League probojovala a proti nám stojí tvůj oblíbený Villarreal, kamaráde. Máme ho tady, ty vole, no. Doufám, že tě vyklepnou, ty vole. Doufám, že tě vyklepnou jak mě, brácho. Doufám. Ne, hochu, finále, letná plná, teda co, no, na letní se to asi nehraje. Každopádně, Spartani přijeli, hoši Villarreal fanoušci tej, tak jich je trapně málo, jdeme je totálně roztřískat. No ale kdo to na začátek kope penaltičku do Villarreal? Bum! 1-0, Sparta se potápí, slyším. Kamo, ty uplácíš rozhodčí nejenom u sebe, ale i u mě, ty vole, se tady podplatil. Bohužel, 0-1, Gabri Veiga, vole, se vrátil ze země velbloudů. Rasmus Højlund, ne. Největší štěstí jsme tam měli. A Højlund, dívej, co dělá, ty vole, se potápí, nebo co to je, kamaráde? Rýpal si v nose. Nasi, hledal hloubka, každopádně Foden tam s ním slaví a hoši, my nezůstáváme pozadu, 1-1 a rovnou jdeme dál, protože tady má Pedri útok, hoši, Španěl Pedri jde dopředu a my něco vyzkoušíme, hoši, dívejte se, Pedri, předloží to před sebe, tohle je šance pro Kvaračkeliu, Kvíča Kvaračkelia. Hoši, máme tady penaltu, kterou si bere samozřejmě LK37, ale když jsem dostal gól, my prohráváme 2-1 a je srovnáno na 2-2, ale kámo, ty vole, gridíčko pro ty, co nám dali gól, my jsme tady reálně ten gól neviděli. Nevadí, vůbec to neřeš, to tak mělo být prostě. LK37, penaltička jako v realitě. A hoši, jdeme si pro výhru, ti říkám, útok týmu Sparta právě v 65. minutě. A tohle je ono, my musíme vyhrát, či musíme tady to vyhrát. Jestli nevěrem tohle finále, jak jsme úplně finished. Foden hledá Haalanda, teda Haalanda, Højlunda, vole, to je trošičku rozdíl, každopádně Rasmus Højlund má tam několik možností. Rasmus Højlund, zatím jde sám, výborně to vydrbovalo, Rasmus Højlund, už je nenajde. Na mě Rasmus, nenajde dej to pod sebe, Foden, dej to tam, je to Pedri, pryč, je to pryč. Tady to máš kebabe a 3-2 vedeme. Pedri se mu mrsknul jak mrtvá ryba na suchu. Zlomené záda. No jenže, já jsem se dostal taktéž do finále Ligy mistrů. Já se utkám proti Neapoli, což si myslím, že je o něco těžší soupeř než Villarreal. A bla, já bla, tu trofej taky budu zvedat. Taky ho budu zvedat. Hoši, ale 48. minuta a Kvíča Kvaračkeli absolutně sám na bránu Kvaračkeli. Jedna pro Neapol. A bývá Neapol, bývá Kvaračkeli, který je u nás v týmu. Alši, to je skrytej agent, skrytej Spartánek, tam napokoroval dresu Neapole. Alši, poslali jsme ho zpátky na tuhle sezónu, na tohle finále, aby zničil Gudua a jeho plesnivou slávy. Teď máme co dorovnávat, Vitor Roque, legenda Barcelony, proměňuje na 1-1, borci. Alši, a teď oslavička. Vařila myšička kašičku, borci, ano. Máme tady prodloužení, hoši, stav je 2-2 a dopředu míří Neapole. Alši, já cítím, že tady budou penalty rozhodovat. Reader jde dopředu, ale Kvaračkeliu, kámo, ne, nevyšlo to. A pozor, je to penalty. Tak, penalty tady máme, pojďme na ně. Začíná Osimhen, chytnem Osimhena. Tak to nedošlo, let's dobře, go. Nevadí. Teď tady máme Kovačevič, 99 ne. rating, 99 leva. Rating, je to tam, zkušenost, borci. Korbáček, kapitán, dobře, položil tě na druhou stranu. Položil. Klídeček zvládáme, výborně dáme, doprava, nazdar, je to tam, borci, ano.
Podívej, podívej, to jsou středy, to jsou středy. Ty vole, kolik tam zaloboval, doprava. Hodinu. Tři penalty na pole, třikrát doprava. Tak pojď, Martinelli. Martinelli. Prava. Prava. Ne! Doleva, ty vole, let's go. A Reader promění. To je zase pravá, Reader, kámoču. Zase pravá. Jasně, je to tam. Hej, oni neumí kopat na jednou stranu, ty kreténi z Nápole. Shredder. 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 Krásná šibenica. Nádherná, nádherná šibenička. Kviča. To je mimo. To je mimo. Ty pičo. Tak teď jsem měl nervy. Ale hochu. Musíme. Joško Gvardiol neví. Joško neví, Joško neví, kámo, tohle je chycený. To je moc? Joško Gvardiol! To tam, ty vole, trubin, bubin! Let's go, ty vole, Neapol! Tady to máš, Gudučko, ty vole, kdo vaří teďkon? Navařeno pro tebe, ty hajzle, vole! Slávě nic! A my jsme vyhráli Ligu mistrů. Gudu brečí na Moravě. Sice jsme nevyhráli tu Ligu mistrů, což je moc mrzí, ale máme tady výhru v Premier League. Tady se v té Premier League prostě daří, takže perfektní. Vyhráli jsme taky Carabao Cup, takže každý bodíček se hodí. Trofej je to všechno, ale náš nejlepší střelec Kovačevič 39 plus 14, 99 rating, dámy a pánové. A máme tady celkem 4 hráče, kteří nastřelili přes 20 gólů, což je úplná brutalita. Já jsem s tím naprosto spokojený a uvidíme, jak to se změní v příští sezóně. Já bych Premier League titul vyhrál taky, kdybychom neměli trest za porušení finančního fair play. Už minus 10 bodů nám bohužel jaksi zkazilo radost a končíme až třetí, takže bohužel dostávám jenom plus 5 bodů za top 4. No a co týče dalších trofejí v FA Cupu, jsem vypadl někde v prdeli, zase to jsme vůbec nevyhráli, ale Carabao Cup jsme opět vyhráli, takže 3-1 nad Leicesterem. Z toho jsou samozřejmě další 3 body pro mě, no a kde máme samozřejmě plus 15 bodů. To je Liga mistrů, to jste viděli, že jsem vyhrál, na rozdíl od Gudua. Tímto jsme ukončili 8. sezónu. Moje Slavia Praha má 110 bodů, kdežto Spartička Michsaka má 99, takže stále vedeme, tentokrát je to o 11 bodů rozdíl. Slavia jede. Zase nás totiž čeká kolo utrpení, hrůzy a neštěstí, neboli toto krásné kolečko, které si zatočíme na začátku každé sezóny. Nyní budeme točit pro mě. Pojď. Tak co tam máme krásného? Tvůj kapitán. Co? Jde do vězení. Končí. Končí kapitán, kdo je tvůj kápoš? Hej, ale naštěstí kapitán je pravý back Gertruida 93 rating, takže jako jde to a mně se zdá, že má dokonce 31 let, takže dobré, to ty je vole, dobré. Tak tady tě to za stolik nesundal, to jsem myslel, to že bude horší. Pojďme na moje točky, hoši, moje točky, dej mi něco dobrýho, Do píči. Autobus se nám nehoda, je to nezní úplně příjemně. Minus 3 rating na 5 hráčů základní nenácky, kámo, no do prdele, tak to jsme prdeli, to je konec. Já normálně zavírám Spartu, už jdu do Slovácka. Pojďme si tedy roztočit, kterých 5 hráčů se to bude týkat, hoši. Minus 3 rating jako první fotbalista dostává levej back, to je Parisi, tím pádem nebude mít 93, ale 90. No, to celkem zamrzí, ale pořád to není zas tak špatný. Pravej back Rhys James, úplně to stejný, kámo, taky měl 93, bude mít 90. Hochu, ale jako tohle se mi nelíbí, ty vole, já na tebe ztrácím už do útoku, prosím, do útoku, pravý stoper. Araujo taky z 90, Ricky na 90, hoši, zatím je to úplně stejný u všech hráčů, ale zatím všichni jenom v obraně. Teď ale střední záložník pravej, to je Enzo Fernandez, bude na 88. Pekné, a poslední hráč, hoši, poslední hráč bude golman, ne, levé křídlo. Konečně útočník, paráda. Ach jo, Foden na 89. Mně to momentálně vypadá tak, že musíme koupit nového pravého beka a zároveň náš levý bek už má 31 let, takže potřebovali bychom nejlépe levého i pravého beka, možná ještě do někoho do zálohy místo Shreddera. Jdu se na to podívat. Já jsem mezi tím tedy kvůli autobusové nehodě snížil rating našich hráčů a hoši, hnedka je ten tým o dost horší teda, no, budeme taky muset posílit a koupit nějaký nový pořádný hráče. První posila je ve Spartě. Pablo Gavi přichází, aby v záloze doplnil Pedriho. Tyhle dva Španělé z Barcelony se tak scházejí znova, tentokrát v trošičku jiným klubu ve Spartě. No a místo něj putuje do Aston Villa, ze který Gavi přišel, Enzo Fernandez, který se bohužel musel zhoršit kvůli tomu kolu, no a zároveň k tomu nějakých 60 milionů, který nás vůbec nezajímají, hlavně jsme nepřesáli těch 100 milionů, abychom neměli minus 1 bod, a jinak jsem spokojený, Gavi má za sebou fyzický testy a může tak rovnou zamířit do základu. Moji agenti navštívili Manchester City, hledal jsem pravého beka a našel. Tento týpeček se jmenuje Brown, má 21 let a
krásných 85 rating, stálně 95 milionů eur, protože Manchester City si ho opravdu velmi cení, že je to nadějný talent. Tak uvidíme, co s něho bude, ale musí ještě vyrůst aspoň o pár čísel. Já už jsem si do kavárny pozval Rodriga. Tenhle ten pravý křídelník má momentálně 30 let a 91 rating. A hoši, my tady oba dva s Gudem hledáme hráče, který by se mohli podepsat, ale opravdu jich extrémně málo. Těch nad 90 rating je prostě strašně málo na trhu momentálně. Některý navíc nejdou koupit, třeba jsem chtěl s Bellingema, ale prostě mi to ani nedovolili. Takže musíme bohužel už kupovat hráče, který jsou takový profláklí, ale to se nedá nic dělat. Každopádně Rodrigo přichází do Sparty. Místo něj jsme tam poslali nějakého randomáka na lavičce, co jsme měli nějaký Nebojša Mareš, nebo jak se jmenoval, a k němu asi nějakých 60, 70, možná 80 milionů. Je to celkem jedno. Peněz máme hodně. Hlavně nesmíme přesáhnout těch 100 milionů za jeden přestup. A to se nám povedlo. Já tady posílám nabídku na plat Alejandru Baldému, který je momentálně v AC Milan a má solidních 89 rating, hoši. A tento přestup, pokud vyjde, a jak vidíte, vyjde, je naprosto geniální, protože my jsme jim dali 31-letého borečka a dostaneme za to 27-letou hvězdu, která ještě má potenciál vyrůst. A hlavně, doplatili jsme jenom nějakých malých necelých 20 milionů eur. Tudíž, levý i pravý back jsou hotoví. Každopádně ten Brown napravo, kámo, mám pouze 85 rating. Možná bych se podíval ještě po nějakém středním záložníkovi nebo někomu na lavičku, ale to už by byl třetí hráč a dostali bychom minusové body, tak nevím, jestli úplně do toho mám jít. Náš tým na předposlední sezónu je hotovej. Takhle vypadá nová Sparta. Obrana se hodně zhoršila kvůli té autobusové nehodě, ale v záloze jsme docela přežili Pedri a Gavi. No a Kvaračkela v útoku už má třeba 95. Novou tváří je Rodrigo, takže já jsem docela s tímhle týmem spokojený. Doufám, že obhájíme Ligu mistrů a taky konečně vyhrajeme Premier League titul. Nakonec jsem už nikoho dalšího nedovedl, protože jsem ještě musel proložit smlouvy a je to tedy finální tým. Já věřím, že ještě Kovačevič nám teď vyhraje nějaké body v říjnu, protože by mohl vyhrát zlatý míč opět, protože to je taková náhrada za Kylian Mbappé. Podívejte na ty 99 na těch statech, to je naprostá náhrada. Hoši, věřím týmu, věřím treble, Liga mistrů, FA Cup, Premier League budou moje. Na zlatý míč jsem měl celkem 3 nominace ze 4, a kdo to vyhraje tento rok? A já si myslím, že tady je to bez debat, úplně stejné jméno jak minule. Igor Kovačevič. Já jsem rád, že jsem ho, kámo, před 7-6 letama dotáhl do Slávie, protože hoši, s ňou je 99-kový pardal, který prostě nám zajišťuje 5 bodů místo toho Mbappého. Nádhera. Po půlce devátý sezóny každopádně Sparta konečně vede Premier League. Jenom jedna prohra, ale 7 remíz. Ty nás docela stále hodně bodů, máme tak dvoubodový náskok na Arsenal. No a v rámci Ligy mistrů jsme samozřejmě postoupili ze skupiny 16 bodů. Měli jsme tam i Viktorii Plzeň mimochodem, která ale získala pouze 4 body. No a nás čeká Sporting Lisabon v osmifinále. Co Guru a jeho Slávě? Moje Slávka po 18 kolech je na prvním místě. Sice jsme před Arsenalem pouze o 2 body, ale myslím si, že by to mohlo být úplně v pohodě hratelné i tuto sezonu, pokud se něco závažného nestane. A Liga mistrů, počkat, my jsme na druhém místě skončili v tabulce, OK, tak v Lize mistrů se úplně dařilo. Ty krajní obránci docela otřásli jako našou sestavičkou, že museli odejít, ale do osmi finále jsme se dostali a máme Leverkusen, no tak uvidíme. Teď už je tady ale konec devátý sezóny, jsme v závěru, hoši, a Rasmus Højlund nastřel 40 gólů v téhle sezóně, hoši, musí vyhrát za tým v příští sezóně, za tuhle to získal právě Erling Haaland, ten byl fakeový Højlund, teda co? Každopádně 40 plus 4. Rodrigo měl 28 plus 11 jeho první sezóně ve spartianském dresu a pak tady byl i Kvaračkelia nebo Pedri a Gavi, takže dobrý čísla všech hráčů a to by mohlo indikovat, že jsme se dostali daleko třeba i v Lize mistrů. Já jsem dokázal vyhrát Premier League, hoši. Měli jsme 93 bodů a Arsenal za náma má 68 pouze. Kámo, to je vola. Takový rozdíl, že to je úplně neuvěřitelné. 25 bodíků, ty vole. No, ale o to víc nechápu, hoši, druhou věc a tou je Liga mistrů. Postoupili jsme ze skupiny, ale hned v osmi finále jsme vypadli 7-3 proti Leverkusenu, kámo, na zápasy. To je jako absolutně nechápu, jak se mohlo stát, ale potom tady aspoň máme cenu útěchy a to je Community Shield, který jsme vyhráli. Takže máme dvě trofeje v této sezóně. Ligu anglická, Premier League a potom tady tento Community Shield malý, takže aspoň něco jsme tu zvládli, no. To já jsem si v osmi finále Ligy mistrů v klidu poradil se Sportingem. V součtu 6-1, ve čtvrtfinále jsme pak vyřadili Valencii 5-1, v semifinále 2-0 Manchester City a tak jsme ve finále, kde proti nám čeká PSG.
PSG. Hoši, tohle bude velmi důležitý souboj. Jinak, ligu jsme vyhráli taky 85 bodů, takže konečně Sparta na vrcholu Anglie a máme tak plus 12 bodů za tuhle tu trofej. Kromě toho se mi podařilo i vyhrát anglické FA Cup, kde jsme porazili City ve finále 1-0. V Carabao Cupu tam nic, tam jsme vypadli, že tam to byla tragédie, ale vyhráli jsme i UEFA Super Pohár plus jeden bodíček a i ten může nakonec rozhodovat. Teď je tady ale už finále Ligy mistrů a všichni slávisti fandí Paříži tady, protože nemůžeme dopustit, aby Mixako se Spartou toto finále vyhrál, protože by nás dohnal, možná až předehnal, což rozhodně nechceme, takže Forza Paříž. Kamo, mám tady šanci reálně vyhrát ten legitimní treble, neboli FA Cup, Premier League a Ligu mistrů v jedné sezóně. To by se mi líbilo a máme tady rovnou šancičku pro AC Sparta Praha. Z Praze na letní hraje pražská Sparta, jdeme na ně kamaráde, jdeme na ně Pedri a pojďme rovnou to tady vykombinovat. Pedri, pojď sebe, to je ono, konačka, výborně, jo, dobré, dobré. Zapadá v kuplesnivou, ne, kamo, ano, zasraná penalta pro Paříž, Mbappé, vždycky kope doleva, vždycky kope doleva, dívej se na to, jo, dívej se, to bude pravá, to bude pravá. Ty vole, tak to vím celou dobu. A ten plesnivý italský špagetiák do Roma to stejně nechytí, kámo. Děláš si ze mě prdel. Výborně, Paříž vede 1-0. Se dělá za oslavu ten Mbappé, vyhoďte ho. Ano, zaslouží si. Spartička teď zakládá útok. Ne, tak to je špatné pro Paříž. To je špatné pro Paříž. To je ono, svety golíčky. Rasmus Højlund. Kytárka pro zmrdy. Srovnáno. Let's go! Ne, Kvaračkelia, dobré, To je ono, ty vole, jaká petelice! Rasmus Højlund, hoši! Jednu dobu to vypadalo, že zažádal přestup, když se přes Kuchtu v prvním díle nedostal ani do základní sestavy, ale nakonec je to právě Rasmus Højlund, který o tej policajti musí držet pryč od fanoušků, Donnarumma běhá dokola, ty vole, jako kdyby se úplně zbláznil, a já se mu vůbec nedivím, protože tohle znamená, dámy a pánové, náš triumf. Pokud se nepletu, podařilo se nám obhájit Ligu mistrů, aspoň myslím, teď si jsem jistý, jestli jsme to minulý rok actually vyhráli, a kdo to kurva je? Klein je kapitán, kámo, to je nějaká 60 z lavičky, vystřílel tam místo Ladislava Krejčího, no a Klein to pozvedne, tak to je trapný trošičku, každopádně je to jedno, hlavně, že získáváme plus 15 bodů za Ligu mistrů a pojďme se podívat, kdo momentálně před poslední sezónou vede. Sako se dostal ve vedení, protože má 130 bodů, kdežto moje Slavia má pouze 129, hoši, před poslední sezónou je to o jeden bod, takže poslední 10. sezóna je tady a rozhodne, kdo vyhraje tuto velkolepou soutěž, challenge dvou pražských velkoklubů. Ale předtím je tady kolo neštěstí. Hoši, říkám vám, že jestli to zase bude remíza jako po těch 5 sezónách, tak už to bude fakt úplně nerozsouditelný. Prostě Sparta nebo Slavie, jeden z nás dneska musí vyhrát. A právě o tom může dost rozhodnout tady to kolo, protože když vidíte třeba tady to políčko jedno, je tam minus 5 bodů, který prostě jen tak můžete dostat, hoši. No, tak zmiznou, takže vole. Uvidíme, ty vole. To by se udělalo tobě a přesně proto teď pro tebe roztáčíme tohle kolo. Tři hráči ze základní sestavy zranění na 6 měsíců, no, půlroční pauzička, ochu. Toto zabolí. Pojďme si tedy vybrat náhodně tři hráče z mého základu, kteří prostě na 6 měsíců budou out. Pravý stopírek. Stoper. Dobře, to je fejkový Alaba, Rakušák, Hejlik. To zabolí, kámo, nemám náhradu. Okay, můžeme jít dobře. Dál. No, já nemám náhradu na žádnou pozici, každopádně, střední pravý záložník, což je Miréty, 92 rating, OK, zabolí, zabolí. A dej mi hroťáka, poslední, dej kamo, mi hroťáka, dej mi hroťáka, a dobře, dobré, pravé křídlo. Kámo, tvoje pravá strana docela vymazaná, hej, ty vole. Ale pravé křídlo je ten Kovačevič, 99 yes! rating, takže toto je zlá sezóna, vám říkám. Tak to je ještě lepší, než by to byl ten hroťák, kámo. Jsem úplně zapomněl, že tam máš 99, ty vole, no. Takže Goat Effect si sice dostal, ale teď ho zase smazalo kolo štěstí. Teda na půl roku, na druhou půlku bude Kovačevi zase zpátky. Teď ale pojďme ještě na točky pro Sakíčka. Doufám, že to bude něco horšího, tak pojďme na to. Dej mi Goat Effect, dej mi Goat Effect, pojď. Nebude, to jsem měl já úplně nějakou šílenost. Co to je, tohleto? Je povoleno koupit pouze jednu posu? Úplně v pohodě, ale to
není špatná věc, to je pozitivní prakticky. To je v klidu. Reálně mi to zakázalo pouze jeden přestup, reálně, protože stejně reálně můžete udělat dva, jinak dostanete minusový body. Já jsem úplně v klidu, koupím si jednoho hráče a můžeme jít na poslední 10. sezónu. 3 hráči ze základu jsou tedy zranění a hoši, jako já když koupím za všechny 3 náhradu, tak mi to odečte body. Hej, nevím, vůbec nevím, jak tomu vyřešit. Mám 225 milionů, nevím, jestli koupit jenom 2, ale já prostě musím koupit asi nejspíš všechny 3. Hej, toto je, kámo, pozice, do které jsem se nechtěl v životě dostat. Do Sparty přichází poslední dnešní posila. Kylian Mbappé, hoši, stejně jako ho má guru, pořídil jsem si ho i já, protože mu končila smlouva, já mám jednu jedinou posilu, no a Mbappé ale bude na lavičce reálně. Hoši, Mbappé se asi do základu ani nepodívá, uvidíme, každopádně je fajn do rotace. Jo, je to docela divný, kámo, říkat, že Mbappé míří do Sparty do rotace, ale do takové situace jsme se dostali po 10 sezónách. Každopádně Kylian přichází za 99,9 milionů euro, hoši, moje klasická částka. Mbappé dostává číslo 10, Saka už ho tady představuje ve spartianským rudým dresu a my jsme spokojení. Tohle je jediná posila, kterou letos uděláme a tím pádem jsme ready na poslední sezónu. Já se tady teď snažím podepisovat nějakého Abdulla Fata Vua, který má 87 rating, hoši. Pokud to vyjde, bude stát nějakých 70-80 milionů eur, což je docela v pohodě. Já si myslím, že tady nebude vůbec s těma podpisama problém. Samozřejmě bez výstupní klauzule dám mu klidně 165 tisíc eur plat a tady jsme domluveni. Přichází nové PKčko, nějaký Abdul, brácho. Takhle vypadá můj finální tým pro 10. sezónu, hoši. Já už nic mít nebudu, jak jsem říkal. No a Mbappé se nakonec do základu vešel. Na pravý křídlo, netradiční trošku pozice pro něj, ale v kariéře už tam párkrát hrál. No a nahradí Rodriga, který má 92, takže jako hoši, naše lavička je docela bizarní, jsou tady úplně idioti nějaký, dva golmani dokonce, Bruno Fernandes, který mu je doslova 37, má 80 rating, kámo, tady úplně finished, no a pak je tady Rodrigo a Foden, dvě excelentní křídla, takže právě na křídlech máme 4 fantastický hráče, uvidíme, kdo z nich bude hrát, kdo z nich nebude hrát, ale důvod, proč jsem taky koupil Mbappého, je, že by mohl získat zlatý míč a ten si potřebujeme pojistit. Za mě by to měl vyhrát asi Kvaratskhelia nebo Højlund, ale kdyby to vyhrál Mbappé, tak ho máme tak jako tak. A mojí poslední, druhou posilou je do zálohy Gravenberg. Hoši, potřeba se záložníka a hold prostě do obrany bude hrát týpeček, který má 70 rating. Já nevím, jestli si můžu vůbec dovolit tam koupit nějakého třetího hráče, protože to by se mě odečetli další body a já si nemůžu nechat odečítat takto body. Jako nevím, teď fakt nevím, jestli si mám nechat odečít body za to, že koupím třetího hráče, anebo tam hrát 70 rating, ty vole, mám už jenom 35 milionů eur, což není moc. Nevím, kam vůbec nevím, jak mám na toto vyzrát. Rozhodl jsem se ještě pro třetí nákup, i když mě to odečte body, borci. Je jim Flavien Enzo Bojomo, přichází z AC Milan za 16 milionů eur a je to střední obránce, který má rating solidních 81, protože kámo, tady bychom měli 70, musím tam dát, i když mě to dá minusové body, kámo, kdybychom ho tam neměli, vypadne z Ligy mistrů a kdesi cosi, radši je tam 81, už musel jsem to prostě udělat takto. Můj finální tým na tuto sezonu vypadá tady následovně, já budu doufat, že to uhraje nejlíp, jak umí prostě. Měli jsme tady tu negativní věc, že se nás zranili ty 3 hráči, které máme tady v rezervách, což nás kámo strašně zabolí a možná nám to zlomilo vás a díky tomu prohrajem celé toto video, ale budu se snažit, aby to tak nebylo. Toto je ten finální tým. Každopádně oba dva za sebou už máme super poháry na začátku sezóny. Já jsem hrál 2, Community Shield proti Arsenalu jsem vyhrál a UEFA super pohár proti Monaku jsem taktéž vyhrál, obojí skórem 2-1. Kdo hrál jeden super pohár a toto je Community Shield a jak to dopadlo? Vyhrál jsem proti Newcastle 2-1, takže aspoň jeden bodík dobrou. Takže všechny 3 2-1 výhra, kámo, docela zajímavý výsledek, tady se opakoval. Každopádně momentální stav, tedy je 132 ku 127 pro mě. Vedu už o 5 bodů, což je docela hodně. Uvidíme, jestli Gudova Slávie mě dokáže ještě dohnat. Každopádně pojďme se podívat, kdo vyhrál zlatý míče. U mě to bude Rasmus Højlund. Samozřejmě, naprosto zaslouženě. Jak jsem říkal, Højlund se stal nejlepším střelcem prakticky všech těch velkých soutěží. Byl tam v nominaci i Rodrigo a Kvaratskhelia. Takže hoši, celou top trojku ovládli Spartani. Je to docela divný říct Spartani a pak vyjmenovat jména jako je Kvaratskhelia, Rasmus Højlund nebo Rodrigo, ale taková je naše momentální situace. A my si připisujeme dalších 5 bodů a tak v tuhle chvíli už vedu o 10 bodů nad Guduem. A u mě to vyhrává, bráško, zraněný na půl roku Igor Kovačevič. Naštěstí to zranění přišlo až po sezóně, takže to neovlivnilo hlasování na zlatý míč a máme taktéž 5 bodíků za tuto krásnou individuální trofej. Momentálně tak vedu 137 ku 132. Po zlatých míčích se tak nic nezměnilo, protože oba dva jsme ho vyhráli. Stále mám 5bodový náskok, ale ještě nás samozřejmě čeká zbytek poslední sezóny. Po polovině sezóny jsem na prvním místě i s tím
tím zraněným týmem, hoši, a už jenom pár dnů a vrácí se nám ti tři mega dobří hráči, hlavně 99 na PKčko, ale i bez nich jsme na prvním místě, takže nádhera. V lize mistrů taktéž první místo bez jediné prohry, 16 bodů, hoši, tady bude totální přejezd a ještě se vrátí ti hráči, bude mít šířku kádru, takže nakonec to k něčemu bylo dobré, podle mě, a Sako teď vůbec neví, co má dělat. Kamaráde, taky jsem vyhrál svoji skupinu v Loma, ale měl jsem jenom 12 bodů, stejně jako Juventus, takže tady to bylo těsný, zahrajeme si s Bayernem, hoši, ve skupině, teda v osmifinále, to není ideální, každopádně v Premier League jsem první a tam jako reálně, dejte mi ten titul hned, protože vedeme o 13 bodů, kámo, po půlce sezóny, to je jako asi největší vedení, co jsem kdy v životě sám vůbec viděl, 13 bodů, ty vole, brutální manko na nás má Manchester City, ale vypadli jsme v Carabao Cupu, hoši, kde už jsme bohužel skončili, tím pádem tady si další body nepřipíšeme. Máme tak šanci ještě v FA Cupu, máme šanci v Lize mistrů, ale v Carabao Cupu už ne, no, tak snad to dobře dopadne. Ještě předtím, než se vrhneme do závěru tady té poslední sezóny, mrkneme na to, kdo nakonec vlastně postavil lepší tým, protože máme tady Spartu, máme tady Slávii, tak kdo má lepší kádr podle ratingu? Já mám v bráně 92 Donnarummu, co ty? Já tam mám Kostu 91, takže yes. Beru první bodíček. Na pravém beku u mě Reece James 93. Já tam mám Brauna 89. Ne, tak ten vůbec. No, tam ti vlastně Gertruda žel do vězení, ano, že jo? No, takže tak. Ten je jasný, ty vole. Paris si u mě vlevo 94, kámo, a to dostal ještě minus 3, ty vole, docela brutální. 94. U mě Balde 91 na levém beku. Easy 3-0 pro Spartu, že tady drtíme. Stopeři. První Ladislav Krejčí pouze 90. Hejlik 90, takže. Takže remíska v tuhle chvíli 4-1 pro mě. Saliba má 92. Guardiola Joško 94. Konečně body vybíráme. Ty vole. Arnold Araujo 90 jenom. Schröder 88. Dobré, Araujo bere bodíček, 5-2 vedu, no. Zálohu mám ale silnou, kámo. Začínáme Gavim 91. Mireti 91. Další remíska, takže v tuhle chvíli 6-3. Ale Pedri 95, hochu, čus. OK, Bellingham 96. Nazdar, kamaráde, nazdar. Tak to ne, 6-4 pro mě. Ale teď je tady útok a hoši, ten máme neporazitelný. Začínáme Mbappem 93, tam prohrou, to je jasný. Martinelli 94. Ty vole, to si děláš prdel. 6-5. Kvaračkyle 96. Roke 93. Uf. Takže 7-5 pro mě a Højlund prohraje s tvým samozřejmě Kovačevičem, že jo, ten má 99. U mě Rasmus 93, takže 7-6, kámo, ale řekl bych, že teda vlastně by se dalo říct, že ty týmy jsou dost podobný. Sice jsem o jeden bod jakoby vyhrál, ale reálně teda Sparta i Slavie za těch 10 sezon, kámo, dobrý týmy. Koho ty bys jako tam vyzdvihnul, kromě samozřejmě Kovačeviče, no, u tebe, kdo tě jako překvapil? Kovačevič to je jako klasika, ale to překvapil mě nejvíc ten Rakušák Hejlik, protože jsme kupovali, měl nějaký 84 rating a ten má 90, ale moc se mi líbí Gabriel Martinelli, který střílí góly a výborný zákup za mě, koupili jsme levně, takže za mě spokojenost. Martinelli na výsluní. U tebe je to kdo? Kámo, u mě jasně Parisi. Jako levej back, kterýho jsem snad v kariéře nikdy v životě nekoupil. Měl 93, dostal minus 3 kvůli autobusový nedohodě a teď má 94. Jako týpek to ještě překonal, hochu, takže docela brutální. Pedri na 95, Kvaračka na 96, to jsou takový klasiky, ale jako ten Parisi mě hodně překvapil. No a Ladislav Krejčí mladší, ten, který měl 93 v jednu chvíli, taky hodně hustý. Každopádně, teď už pojďme na konec dnešního experimentu. Konec poslední sezóny je tady. 96 bodů v Premier League a Slavia slaví titul! Znova, hoši. Nádhera. Sparta má taky titul, ale získali jsme jenom 77 bodů, kámo, tak to bylo docela trapný, ty vole. 96 bodů Slavie, no, sešívaní to docela zajebali. Každopádně, my si připisujeme i finále Ligy mistrů. Proti nám stojí Atletico, ale Gudu se tam dostal taky. Přesně tak, my jsme v tom finále taktéž a schytáme proti sobě italský Juventus. Zároveň jsme vyhráli Carabao Cup, kde jsme porazili Nottingham a zajistili si tak 3 bonusové body a každý bodíček se počítá, takže jsem z toho neskutečně rád a šťastný. Nejlepším střelcem mojí poslední sezóny byl jinak Rasmus Højlund 42+3 a Rodrigo 29+1. Pedri ze zálohy 22+18, kámo, WTF, 40 bodů ze zálohy, už je mu 30 let, to je divný vidět Pedriho se 30 vedle sebe u věku. Každopádně Gavi mu je 28, ten má 13 gólů, no a Mbappé, hoši, ten je úplně v prdeli, odehrál jenom 9 zápasů, 5+1 jsou dobrý čísla, ale prakticky vůbec nehrál. U mě nejlepším střelcem byl Gabriel Martinelli, 34+9 a pak jako Viktor Roque, bráško, Kovačevič 26+13,
hej, on byl reálně zraněný a stihl odehrát 60 zápasů, jakože úplně to nechápu, jak to jako dokázal, ale dobře, chápu to asi, nevím, a asi si tady trošku buglo, protože byl na 100% zraněný, každopádně, jo, já jsem spokojený se všema výsledkama, jsem spokojený. Odtrženo sečteno, dámy a pánové, před oběma našima finálema Ligy mistrů je stav 152 pro Spartu a 150 pro Slávy, tudíž momentálně vedu o 2 body. Hoši, ale před námi jsou ještě 2 klíčové zápasy. Ten první odehraje Gudu svoje finále Ligy mistrů. Pokud vyhraje, budu hrát i já svoje finále, no a budu muset vyhrát, jinak prohraju. Takže jdeme na to, budu samozřejmě teďkon fandit Juventusu. V tomto finále Ligy mistrů se hraje o naprosto vše, hoši. O naprosté nadvládě mezi Spartou nebo Sláví. Rozhodne se na San Siro, na legendárním italském stadionu a udělám všechno pro to, aby Slavia tento zápas vyhrála. Ani hovno, bratře, Juventus si pro to jde. Dívej se, Marcos Leonardo, známý fotbalista, vůbec nevím, kdo to je, každopádně, hoši, Juventus si jde, no ne, ty vole. Ano, Slavia. Ne, Kovačevič, 99, ty už tam má holku. Nazdar, Kovačevič, nazdar, 99. Kovačevič. Kovačevič, patičky, nazdar. Nazdar, hoši, Kovačevič si pochutnal, jak na pletínce na té obraně. Beli gól, dáme na Kovačeviče, ne, tady Gabriel Martinelli. Nazdar, sekačky, nazdar, čištáma. Neví, to je ono, dobře, Zubeldia, nebo kdo to je, ty vole. A Juventus, pojďme. Pojďme, ne, kámo. Máme další dlouhý centr. Hej, k ničemu nepoužíme. Dobře, Branto, to je ono. Ano, dámy a pánové. Co to je? Penalta pro Juventus Leonardo. Co to je, pojď, ne, čutí to tam právorní. Popíček, ty vole. Let's go, 1-1, pojďme. Kovačevič, to musíme, Kovačevič, technika na zadní. Ještě běž tam. Dobře, ještě to hrají dobře naši. A pojďme, Juventus. Cože, penalta pro Juventus. To je ono, penaltička. Opět Leonardo, kámo, to bude druhý lobíček. Dívej, to bude lobíček číslo 2. Leonardo, dívej se, jak ho lobuje. Ty vole, Yes, to je ono, Juventus, ty vole, kluci, mluvíte. Ansu Fati míří dopředu, hoši, 86. minuta. To je konec. Je to tam. Juventus slaví výhru v Lize mistrů a Gudu si tak další body už nepřipíše. Naopak, já jsem své finále ještě vyhrál rychlou simulací na prodloužení, kdy Kvaratskhelia a Kylian Mbappé se oba dvakrát prosadili a tak přece se ten Mbappého nákup vyplatil celkově. Tak AC Sparta Praha v dnešním experimentu získala 164 bodů, zatímco Slavie od Gudua pouze 150. A tak jsme nakonec vyhráli o 14 bodů. Dámy a pánové, bylo to ale extrémně vyrovnaný až do poslední chvilinky. Prvních 5 sezon skončilo remízou a těch druhých málem taky. Každopádně pro dnešní battle mezi Spartou a Slávií je to všechno. Nakonec tedy zvítězila Sparta, ale třeba příště to zase skončí jinak. Napiš do komentářů, co máme natočit. Hoď tady like, pojďme na 10 000 lajků a hoď tady odběr se zvonečkem, ať ti další podobný video neuteče. Nějaký další z našich kanálů máš už teď na obrazovce, tak na některý klikni, vyber si ho a mrkni a my se vidíme zase příště. Ahoj. Slávia padla. Ahoj.